Dobrý den, u dalšího týdenního komentáře pro FX3.cz vás vítá Patrik Urban. Takže americký dolar v průběhu minulého týdne posílil proti švýcarskému franku, posílil trošku proti japonskému jenu, proti zbytku těch hlavních měn oslabil a to oslabení bylo obzvlášť patrné proti komoditním měnám, to je tedy australský, novozélandský a kanadský dolar. Co se týče toho nadcházejícího týdne, mám pocit, že americký dolar by mohl mít docela dobrou šanci ten pád zastavit a možná i trošku posílit. Odpočineme si od zpráv, že v průběhu minulého týdne těch zpráv bylo opravdu hodně. Vlastně z hlediska zpráv bych upozornil jenom na úrokové sazby by ve středu večer na Novém Zélandu. Jo, ty samozřejmě zůstanou beze změny na 2,5%. Je důležitý ale sledovat ten doprovodný text. No a o pár hodin později budou zprávy z trhu práce v Austrálii. Podle výsledků tam potom bychom mohli obchodovat ten měnový pár australský dolar proti novozélandskému dolaru. Takže tam bude záležet, že jak ty zprávy dopadnou. Potom v pátek máme velkou obchodní inflaci ve Spojených státech. A začne zasedání euroskupiny, tam ale se myslím, že nedojde k žádnému překvapení, takže tam jako vliv na trhy by měl být naprosto minimální. Takže když se podíváme na grafy, tak vidíme, že prostě padali jsme, že v pátek po tom NFP euro trošku posílilo, nicméně mně se prostě tady, jako já bych tady do longu nešel, to, že vlastně tady jsme prostě padali a teď máme první návrat prostě k těm třem klouzavým průměrům, který se mezi tím překřížili, tak já bych tady začal uvažovat o nějakých krátkých pozicích. V ideálním případě, kdybychom se dostali trošku výše a posunu tuhletu linku, kterou máme na 31,85, tak ji dám takhle trošku výš. Myslím si, že díky tomu, že jsme tady spojili prostě ty maximální hodnoty a tady tuhle minimální hodnotu, nakonec to koresponduje i s tímhle minimem, takže tam je docela větší šance, takže já bych to viděl tak, že mohlo by euro ještě trošku posílit, dostat se o nějakých těch prostě 50 bodů výš a tam potom, že bychom mohli otevřít krátkou pozici a vlastně mít prostě minimální take profit někde blízko těch minimálních hodnot. Takže já bych tady do longu jako nešel, raději bych šel do shortu na trošku vyšších hodnotách. Takže to bylo euro, sterling, prostě vidíme, že tady držíme se nad těma třema klouzavýma průměrama, tady jediný, co začíná tady hrát roli trošku, všimněte si, že tady jsou ty tři stíny a jsou docela dlouhý, jo. Plus tady jsme prorazili v pátek pod to čtvrteční minimum, takže rozhodně tady prostě ten trend je pořád ještě že jo, platný. Ale tyhle ty tři stíny plus to, že jsme prorazili pod to minimum, tak mi to trošku naznačuje, že jako šance, že bychom se mohli obrátit, začíná být vyšší. Takže já bych tady, kdybychom se dostali zpátky k tomuhle tomu, k té rezistanci na 57,20, no, nebo aspoň na 57, tak tam bych otevřel krátkou pozici, která by mohla mít jako delší časový horizont. Jinak tady prostě ta zóna 57 až 55, 50, myslím, že se udržíme. Nicméně tady prostě do longu bych tady nešel, i když jsme v uptrendu, i když jsme nad těma klouzavýma průměrama, tak prostě snažit se otevřít long takhle blízko takhle důležité rezistance, tak to se mi prostě nechce. Takže já bych tady raději počkal, až teprve, jak se bude situace vyvíjet, ale raději bych tady šel do shortu, i když je to proti trendu. A švýcarský frank, tak jsme tady docela slušně rostli, že logicky až na ten páteční pád, tady jako jediný, co je docela fascinující zase, jak trh naprosto přesně jako reagoval na těch 94,50. Jo. Jinak teda tady překřížili se ty klouzavý průměry, dokážu si představit, že spadneme ještě trošku níž, ale tam bych raději znovu šel do longu.
nějak prostě tady se mi do toho shortu se mi nechce. Pravda, že jo, já jsem tady prostě několik týdnů říkal, jakože prostě by bylo ideální přikupovat a vytvořit si prostě tu jádrovou dlouhou pozici. Vlastně to bylo někde prostě na 91,50, tady jsme se dostali prostě na 94,60, nebo kolik bylo to maximum. 94,55, jo, takže to máme prostě 300 bodů. Nicméně já bych prostě raději do longu a do toho longu prostě v ideálním případě no tady je to náročný, ale asi tady bych to viděl taková nejrozumnější situace. No řekněme něco nad 93 a prostě mít stop loss pod 93. Já teda nejradši se koukám na ty denní grafy. Ten 4-hodinový graf nám může pomoct právě třeba v takovýchhle případech, kdy prostě potřebujeme trošku jako větší preciznost. Ale tady i přes tu páteční svíčku, tak myslím si, že tady jako máme šanci jít ještě trošku níž, ale potom jako ta šance obratu je docela vysoká. Takže já bych prostě tady šel raději do longu, nežli do shortu. Japonský jen, tak tady správně jsme si tipli, že prorazíme na sever. Vlastně ten pád až do pátku, ten růst až do pátku byl poměrně slušný. V pátek jsme se vrátili a vlastně, když se podíváte, tak ne, že by to bylo na pip, přesně to ne, ale prostě vrátili jsme se zpátky, jo, k těm klouzovým průměrům, ale prostě dostali jsme se zpátky, že jo, k té trendové čáře, která je teď je proražená. Takže já bych prostě tohle viděl jako signál k nákupu a víceméně dokud neprorazíme pod 97, tak bych raději nakupoval. Teprve pád pod 97 by mi změnil ten směr. Takže tady v ideálním případě, kdybychom třeba spadli zpátky někam prostě k těm 98,50 a v ideálním případě, že jo, kdyby se udrželo minimum zpátka, tak prostě mít stop loss pod minimem zpátka, to by bylo ideální. Ale zatím prostě rozhodně tady do longu nežli do shortu. Australský dolar, tak tady jsme rostli, taky jako je pravda, že už jsem to říkal asi prostě 2 měsíce, jo, a ještě jsme, že jo, neprorazili na těch 93,20, to považuji za takovou tu úroveň, která jako značí, že ten downtrend je opravdu u konce a začíná nějaký retracement. Tady prostě pakliže chcete otevřít krátkou pozici a vsadit na to, že prostě neprorazíme nad těch 93,20, tak samozřejmě můžeme, ale to, že vlastně uzavřeli jsme nad těma třema klouzovýma průměrama, uzavřeli jsme tam a obchodovali jsme tam už 3 dny, no, teď se nám, že začínají se nám překřižovat, takže já bych prostě tady, jestli máte dlouhý pozice, tak abych je držel, možná, že na otevření dlouhý pozice už je trošku pozdě, v ideálním případě, kdybychom se dostali prostě zpátky na těch 90-70, tak tam ještě přikoupit, ale já prostě bych tady raději bych spekuloval na long, nežli na short. Novozélandský dolar, tak ten mě trošku překvapil, jak vysoko se dostal. Vlastně, že dostali jsme se prostě k té hranici 80. Myslím si, že tady je dobrá šance, že se dostaneme výš. Nicméně já bych prostě tady, že jo, nenakoupil, protože prostě jsme vyrostli, jako vzrostli jsme trošku moc, trošku rychle. Takže já bych dal to místo pro nákup prostě někam na těch 79. Nicméně tady, i tady mám ten směr prostě do longu, ne do shortu. Teprve na těch 81,65 bych znovu začal přemýšlet o krátkých pozicích. Do těch dlouhých pozic prostě, teď mám směr na sever. Kanadský dolar, tak tady jsme se v pátek jsme spadli, že jo, kanadský dolar posilnil,
v Kanadě ty výsledky z trhu práce byly výrazně lepší než ve Spojených státech, překvapily, takže já si myslím, že tady má kanadský dolar šanci posilnit ještě dál, takže tento měnový pár by mohl ještě dále klesnout. Nicméně, pokud si prostě nakreslíme, že takhle sem nějakou trendovou čáru, tak tady zase jako až zas tak moc prostoru není. Takže já si dokážu představit, že bychom třeba v pondělí nebo v úterý, že bychom prostě klesli až někam k těm 0,360, a tam, že bychom potom mohli konsolidovat. V ideálním případě, kdybychom viděli podobnou situaci, jako třeba tady. No, že prostě jsme spadli, potom konsolidujeme, potom ještě třeba další pohyb níž a potom další růst. Vlastně ty vlny jsou tady hodně zřejmé. Prostě každý trh obchoduje v těchto cyklech. Prostě že nic neroste a nic nepadá jako v přímé lince. Prostě tady máme, že ten několika týdenní růst, několika týdenní pád, několika týdenní růst, pád. Takže teďkon, myslím si, že po takovéhle červené svíčce většinou ten trh prostě padá aspoň pár dní. Takže kdybychom se vrátili k těm 0,360, já bych tam nechtěl koupit hned jako dotykově. Já bych v ideálním případě počkal, kdybychom tam třeba mohli pár dní konsolidovat a potom znova do longu. Nicméně to, že vlastně jsme se dostali jenom nějakých prostě 150 bodů pod maxima, tak to mi značí, že by ten retracement mohl být trošku hlubší, že by se mohli klidně spadnout až třeba k těm prostě 0,260. Jo, protože přeci jenom tohle jako retracement je relativně malý pohyb. Nedivil bych se, kdyby v tomhle prostoru došlo k podobné situaci jako tady, že prostě bychom pár dní konsolidovali a potom propadli níž a udrželi se nad tímhletím supportem. No, takže já bych tady do longu, ale do longu ne teď, až teprve po nějaké konsolidaci. Kdybychom se vrátili zpátky prostě k 0,520, což se mi teď jeví jako relativně málo pravděpodobné, tak tam bych možná znova šel do shortu. Spíš jde o to, jak by vypadala ta formace, jak by vypadala ta svíčka, až se tam dostane. Takže já bych tady raději počkal. Euroti sterlingu, tady že krásně jsme se vrátili prostě k těm vyznačeným 84,08. Myslím si, že tady máme dobrou šanci prostě vzrůst, aspoň třeba k těm 84,80, po případě k tomuhle supportu, nebo už teď rezistanci, protože jsme prorazili pod na 85,20. Takže pro mě bude důležitá ta úroveň prostě 85 a víceméně dokážu si představit, že bychom se vrátili třeba dva týdny nebo tři týdny bychom zůstali v téhleté zóně 84 až prostě 85,30. Že bychom tady chvilku konsolidovali a potom, že bychom propadli níž, protože tady, vlastně, když se podíváte na jako ten dlouhodobý obrázek, když se podíváte na tu dlouhodobou trendovou čáru, tak jsme, že zcela evidentně jsme ji prorazili. Máme tady sérii, že jo, nižších minimálních hodnot, nižších maximálních hodnot, takže nedivil bych se, kdyby jsme byli na začátku nějakého dlouhodobějšího pádu. Takže teďkon, tahleta úroveň 84 bude teďkon naprosto kritická, protože pokud se udržíme nad ní, jo, a kdyby jsme tady prostě konsolidovali, zůstali bychom nad 84, potom prorazili zpátky nad 85,30, tak potom můžeme tvořit argument jako proto, že ten uptrend pokračuje. Nicméně tenhle ten propad pod tu trendovou čáru je tak technicky důležitý, že bych raději začal z dlouhodobějšího hlediska uvažovat o nějakých shortech na vyšší hodnotách. Takže to bylo euro proti sterlingu. Můžeme se ještě podívat na sterling proti švýcarskému franku. Vlastně to někdy před dvouma týdnama jsem říkal, že bychom mohli nakoupit. Dostali jsme se tady. Škoda, že jsme se nedostali až k těm 47,60, k té vyznačené zóně. Tady bylo maximum prostě 47,30, takže nám něco málo chybělo. Tady existuje docela dobrá šance, kdyby jsme se tam dostali, tak díky tomu, že ty klouzavý průměry jsou tak daleko, jo, kdyby jsme třeba v pondělí nebo v úterý se dostali až třeba k těm 47,60 nebo 47,80, tak kdyby jsme
Tak tam bychom mohli otevřít krátkou pozici s tím, že bychom vsadili na návrat k těm klouzavým průměrům. Jo, protože tady existuje šance, že by se mohlo vytvořit, že by se mohlo vytvořit dvojitý strop. Takže to byl sterling proti švýcarskému franku, zlato, tady jsme se krásně vrátili, že jo, k tomu, nejenom k těm klouzavým průměrům, ale k té nahoru mířící trendové čáře, relativně ten pohyb v pátek byl docela slušný, takže tady prostě znova do longu. Australský dolar proti novozélandskému dolaru, o tomhle měnovém páru jsem taky hovořil. Tady mě trošku překvapilo, že tady to vypadalo opravdu jako hodně pěkně. V pátek, že díky tomu pádu jsme spadli docela jako hodně, ale jsme pořád nad touhletou zónou, prostě těch 1450, takže pro mě tahleta zóna je prostě tím nejdůležitějším supportem. Dokud se udržíme na 1450, tak bych raději do longu. Pakliže propadneme pod 1450 a uzavřeme tam na denním grafu, tak by to potom značilo, že padáme zpátky k těm 1250. A že to byl jenom prostě krátkodobý retracement. Protože vlastně tady obchodovali jsme prostě týden nad těma třema klouzovýma průměrama, ty se nám překřížily, nicméně díky tomu pádu se nám teď zase překřížily zpátky a cena je pod těma třema klouzovýma průměrama. Takže tady to teď vypadá, že ta šance na pád pod 1450 je vyšší. Nicméně prostě dokud tam neuzavřeme, tak bych raději do longu než do shortu. Ještě jsem chtěl se podívat na euro proti japonskému jenu. Tam obchodujeme v poměrně pěkném takovém trojúhelníku. Jo, takhle máme jednu tu linku, tady máme druhou linku, takže tady to prostě, že jo, tady uvidíme, jakým směrem prorazíme, rozhodně tohle je situace, která se vyplatí sledovat. Kvůli tomu, že jsme na jiných měnových párech už prorazili, tak bych tady si vsadil, že prorazíme na sever nežli na jih. Minulý týden jsem mluvil o sterlingu proti japonskému jenu. Tady si všimněte, že poměrně hezky, že jo, prorazili jsme nahoru, jsme se v pátek vrátili. Škoda, že jsme se nevrátili prostě až přímo k těm 153,82. Nicméně prostě, že jo, tak jako vrátili jsme se ke 154, takže tady technicky to vypadá jako velmi pěkně. Myslím si, že máme šanci spadnout zpátky. V úplně ideálním případě by to vypadalo tak, že bychom prorazili, vrátili bychom se zpátky k těm 154 a znova se odrazili a potom pokračovali výš. Nicméně to, že jsme prostě prorazili nad tuhletu rezistanci, značí, že já bych tady raději do longu nežli do shortu. Ještě jsem mluvil o sterlingu proti kanadskému dolaru. Tady to je ta situace, kdy prostě tady máme na týdenním grafu, že jsme na maximálních hodnotách někdy prostě ze začátku roku 2010. Tady jsme spadli a myslím si, že díky těm pozitivním zprávám z trhu práce v Kanadě máme docela dobrou šanci na to, že by jsme tady mohli spadnout. Minimálně, že bychom se vrátili k těm 61,80, prostě to je to předcházející minimum. Jo. Samozřejmě jsme pořád ještě v uptrendu, ale myslím si, že tady prostě pád, alespoň krátkodobější, je pravděpodobný. Ten klouzový průměr na týdenním grafu je teď na 60-80, je to 200 bodů daleko, takže šance, že spadneme, je relativně vysoká. Se tady ještě podívám, jestli máme, a bohužel nemáme. Jsem chtěl ukázat euro proti novozélandskému dolaru. Tam totiž to je taková ideální situace. Tady prostě vidíme tu naprostou schizofrenii toho trhu. Jo, když se podíváte, tak prostě tady, že jsou ty úrovně naprosto dokonale vyznačený. A kdyby jsme se dostali zpátky prostě k tomuhle tomu minimu, tak tam si myslím, že za nějakou jako za dlouhou pozici, i kdyby měla být krátká, by to stálo. Takovýhle situace, že tady jsme relativně jsme blízko. Tohle je ta situace, kdy prostě není to přesně vyznačená linka, je to prostě zóna.
62 a tady je 70, 7, skoro 72, takže to je 1000 bodů. Jo, takže tenhle ten měnový pád je taky jako velmi, že jo, velmi volatilní, jo, a kdyby jsme se vrátili prostě k těm 62-70 a tady třeba pár dní konsolidovali a potom kdyby se tady vytvořila nějaká pěkná formace, která by značila jako bullish signál, tak tam nakoupit by taky stálo za to, protože takováhle zóna bude určitě důležitá. Takže jakýkoliv tady návrat, nicméně ten návrat je podmíněný nějakým signálem ze svíčkových formací. Takže tady prostě se to vyplatí sledovat, a kdyby jsme tam spadli a kdyby se tady něco vytvořilo, tak z hlediska potenciálního profitu je to tady jako velmi pěkná situace. Takže to je pro tento týden všechno. Přeji vám hodně úspěchů. Mějte se, na shledanou.